Svobodné rádio uvádí nekorektní fejetony Ivana Votavy. Svět se vrací do normálních kolejí. Zaplať pán Bůh, že je tomu tak, že už se svět zase vrací do normálních kolejí. Nesmírně mi chyběly výlevy politiků, spíše politických příživníků, kteří se celou tu vypjatou dobu kdesi v závětří povalovali a nebylo po nich ani vidu, ani slechu. Teď vylezli z děr a jako ti hraboši na poli se pilně dali do práce. Jestli si někdo myslí, že v těch děrách zaháleli, tak se krutě mýlí. Tihle krasoduši pilně oprašovali své fráze, řadili si je podle velikosti a toho, komu zase budou nadávat, jenže to měli trochu složitější, myšlenka žádná, a tak alespoň pomluvy. A vůbec nejhorší je, že jsem už dlouho neslyšel začátek věty trestně stíhaný premiér nebo bývalý premiér. Je nejvyšší čas otevřít hranice, aby nastal volný pohyb zboží, protože na tomto příkladu je jasně vidět, co s člověkem udělají nekvalitní drogy, které museli nahradit ty kvalitní z dovozu. Další důkaz toho, jak je naše republika nesoběstačná, čímž to pádem mají ti chudáčci daleko větší schizofrenii než obvykle. No ale zatím od nich pryč, však bude ještě dostatek prostoru se jim věnovat. Teď je na pořadu nový hit. Takovou blbost by totiž nevyplodilo ani někdejší rudé právo v dobách nejslavnějších špionománií. Jak nám sdělila zpravodajská služba Respektu, tak do České republiky přiletěl ruský agent s diplomatickým pasem a okamžitě se šel nahlásit k okénku pasové kontroly, kde mimo jiné otevřel své diplomatické zavazadlo a v něm měl 3 láhve ricínu, na níž byly nálepky kolář, hřib a Novotný. Každá byla jiného objemu, to podle váhy a jména na nálepce. Jak vyhodnotil náčelník zpravodajské služby Respektu Kundra, jeho agenti měli možnost do toho ruského kufru nahlédnout. Dle přiloženého manuálu bylo zřejmé, že tenhle diplomatický agent přiletěl do Prahy zlikvidovat ty, jejichž jména byla uvedena na láhvích v kufru. Náčelník Kundra okamžitě vydal patřičné rozkazy ochrance a zdůraznil, že toho agenta snadno identifikují i krátkozrací hlídači, neb tento po vzoru Lucrecii Borgi nevyjde z domu jinak, než s demižónem jedu v ruce. Mimochodem, protože v Čechách se všechno rozkecá dřív, než se to stane, tak se již prosáklo, že jméno náčelníka Kundra je pouze krycí, protože každý náčelník musí mít krycí jméno, tak tenhle, neb je rozumům dlého, aby si svůj pseudonym snadněji zapamatoval, má ke svému občanskému jménu přidáno jen a pouze jedno písmenko, jímž je R. Ale pojďme dál. Ti jmenovaní z oněch flašek teď mají bobky a hnědý proužek vzadu na trenýrkách. Každé 2 hodiny je přebalují. Ten z Prahy 6 je prý dokonce na utajeném místě. Bojí se, holoubkové? Bojí. Už ani nespí v pyžamu z americké vlajky. Je na zváženou, jestli by místo ochranky nebyla na místě ochranná vazba. A to všechno jen proto, že jejich loutkovodiči špatně vyhodnotili situaci, nepím to správně politicky nemyslí a oni nepřišli na to, že Rusům vůbec nejde o Koněva, ale o to, že kromě vlasovců si přejí postavit pomník americkým letcům, kteří před 75 lety otevřeli nad Prahou Pumovnice. A nejen nad ní. Kralupy či Ústí by mohli vyprávět. O plzeňské Škodovce ani nemluvě. Tady je každá rada drahá. Je to bída. Je to bída, když začnou platit zákony mafie. Nebudeš vědět kdy, nebudeš vědět kde, nebudeš vědět jak, a navíc, jestli je to od přítele či nepřítele. Tak, milé děti, než půjdeme spát, tak si dáme ještě jednu, tu podle bratří Grimmů. A klidně si mě kritizujte.
jak reklamní spot. Ten pocit, že ses ocit ve třetím kole v profiringu a v očích máš pot. Chceš se znova zvednout, zaujmout postoj, další rána, našplat si cíl. A ty k zemi padáš a ten volský postroj sundáváš z posledních sil. Nedělejte, země volá, mně se dejchá bez vás víc. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesnít, jenom hnít. Nemyslící stádo obcí, to je sem diktátorů. Vy nadličtí demoklopci, bando usurpátorů. Lid nazývat chátrou, popřít pravdu svatou, to je váš agilní boj. Na oko se jen hádat, pak si ruce podávat a hledat penězozdroj. Chce se denně zvracet z vaší práce, samej zloděj, lenochalu. Dávají se do křížku, ti co rudou mají knížku, z vaší tlamy je cítit pak šup. Nedělejte, se mě volá, mně se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesmít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demoklovci, bando usurpátorů. Zakážou ti názor, krásla dají ti za vzor, všechny zavřou, co naznačí vzdor. Tak tohle jednou už tu bylo, vidíme kam to zbylo, začnu hledat svazářskej kroj. A tak křičím do tmy, prosím pane rodný, půta škrtí a půzujete. S nálepkou eurobrance, otevřou se prej šance na lepší a slunečný svět. Nedělejte, se mě volá, mně se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesnít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demoklopci, bando usurpátorů. Nedělejte, se mě volá, mně se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesnít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demoklopci, bando usurpátorů. Nedělejte, se mě volá, mně se dejchá bez vás líp. Zprávy z hora, zprávy z dola, nežít, nesnít, jenom hnít. Nemyslící stádo ovcí, to je sen diktátorů. Vy nadličtí demoklopci, bando usurpátorů. Nesejdi z ní. Silnější je jistota, semeletě slabota. Nesejdi z ní. Budou plivat, budou zvát, jiný cesty vnucovat. Nesejdi z ní. Mnoho slabých bude stát a za zády se ti smát. Nesejdi z ní, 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 nesejdi z ní,
přestože mnohý by si přál. Přestože mnohý by si přál vidět tě na kolenou. Vždycky stůj, nesejdi z ní. Většina, co kytá hnůj, vespoč vína navrhuj, nesejdi z ní. Kolikrát sebe se ptal, jestli ten směr za to stál, nesejdi z ní. Rovný záda zachoval, přes nenávist miloval, nesejdi z ní, nesejdi z ní.